Rozloučení s prázdninami. Konečně nastal čas jít do školy a zároveň se rozloučit s prázdninami. V areálu městského koupaliště se první zářijovou neděli tančilo, soutěžilo, jezdilo na kole a v neposlední řadě se vybírali zájmové kroužky. Radu 6. září jsme se rozloučili s létem, rozloučili jsme se s prázdninami. Pro mnoho návštěvníků a obyvatel našeho města byla připravena velkolepá akce, která se uskutečnila na zdejším koupališti. Dneska s odstupem času. Povedlo se všechno tak, jak mělo? Maruško, já si myslím, že se to povedlo. Rozloučení s prázdninami byla v podstatě po celé té době asi první venkovní akce určená pro takové množství lidí, byla určená převážně pro děti, byl tam animační program, tak aby se děti zabavily a měly i možnost, jak děti, tak rodiče si vybrat z různých zájmových spolků, kdo ještě třeba neměl vybrané kroužky, tak vlastně i takovýmhle způsobem se mohli potom zabavit. Pojďme se na ten program trošku podívat podrobněji, co tedy bylo pro návštěvníky přichystáno. Tak my jsme objednali animátory ze společnosti Dance Mission a oni měli vlastně takový čtyřhodinový program, kde se zpívalo, hrály se různé hry, i improvizovali, byli hrozně vtipní. Dále vlastně tam vystupoval bike trialista Martin Čimůnek, na kterého si myslím, že přišlo spoustu lidí, jak dětí, tak dospělých a byl to obrovský zážitek. A potom vlastně u těch jednotlivých stánků, ať to byly skauti, ať to byla vlastně Dům dětí a mládeže, rybáři, kroužek koloušek, mimonžie, teď doufám, že jsem teda na nikoho nezapomněla, tak ti tam měli různá stanoviště a ty děti soutěžili, nebudu teď asi probírat úplně přesně v čem, dostali za to vlastně malé odměny v podobě obrázků a mohli se tam, říkám, zapsat i do těch jednotlivých kroužků. U mikrofonu mám trojnásobného mistra světa bike trialu Martina Šimůnka. Ahoj Martine. Dobrý den. Tak my jsme se tady sešli na rozloučení s prázdninami. Poslali jsme vás, abyste nám ukázal vlastně vaše umění, ale protože se na vás sešlo opravdu mraky dětí, tak mě asi zajímá ten prapůvod, kdy, jaká byla vaše kariéra, pořád to děláte nebo už dneska jenom vystupujete, tak nějak postupně. To moje ježdění, ty začátky, já už ani nevím, jak dlouho jezdím, někdy, já nevím, 25 až 27 let, nepočítal jsem to hrozně dlouho. A ty začátky samozřejmě, bylo to ježdění po zahradě, bylo to skákání na zítkách, po schodech a pak samozřejmě takový pomalinku propracování k prvním závodům, okresní přebor. Dokonce i tady v Mimoni jsme jezdili v bývalém areálu Svazarmu, tady na kraji Mimoně, tak vždycky, když jedu kolem, tak se tam podívám, zazpomínám. A pak to šlo postupně, krajský přebor, český pohár, mistrovství Evropy, mistrovství světa a pak samozřejmě už se dostavili, protože jsem se tomu věnoval opravdu každý den, když jsem chodil do té základní školy, střední školy, tak se dostavili nějaký výsledky, takže 3x mistr světa, asi 14x mistr republiky a tak dále, nějaký rekordy, už se to ani nepamatuju, ale samozřejmě teď už se tomu nevěnuju jakoby naplno jako sportovně, ale zapojuju se do různých projektů, výuk dětí na školách s BESIPem a tak dále, takže pořád se snažím využít ty dovednosti a ty zkušenosti, co jsem nabral, abych to předal těm mladým. Dneska jsou tady děti, mají helmičky, teď jsou hodně i moderní koloběžky, ale oni dneska se na vás přijeli podívat, mají rozzářené oči a určitě je zajímá, jak dlouho se to dá dělat, jak dlouho, než prostě ta kariéra toho profesionálního jezdce skončí, tak jim je teď třeba 6, tak jak dlouho jim to vydrží? Já jsem takový vzácný příklad toho, že to určitě vydrží hrozně dlouho, protože jako člověk, když je do toho zapálený, tak může jezdit, já nevím, do 45, do 50, do 60, samozřejmě ne na nějaký opravdu tý top úrovni, ale pořád si může nějaký ten standard udržovat, protože je to přece jenom cyklistika, ten trial, je to ježdění na kole, je to zdraví. Takže samozřejmě jde o to vydržet, nechytit se nějakého počítače, když jsou ty děti malí, já nevím, první, druhá, třetí třída, sportujou a zvyknou si na to, tak vydržej, ale když pak prostě chytnou počítač nebo nějaký tablet a tohle, tak už je to takový divný, už střídají tablet, kolo a pak už nevydržejí. V těch uplynulých letech kultura měla vždycky za úkol to, že musela oslovit spoustu dobrovolníků, kteří by tuto akci zajistili. Jak je to v současné době? Máte stále stejný problém, anebo se jakoby uskutečení těchto akcí dostává stále více do podvědomí a lidé jsou více aktivnější? My v podstatě jsme tentokrát dobrovolníky pro organizaci té akce
neoslovili, protože bych vlastně tu prezentaci těch spolků nenazvala dobrovolnictvím. A šli jsme tou profesionálnější cestou. Oslovili jsme ty spolky právě z toho důvodu, aby zaprvé jsme se všichni tak nějak na těch akcích pro děti seskupovali, aby bylo vidět, že tady spousta lidí dělá spoustu věcí pro děti. Mimochodem jsem zapomněla na hasiče a ty tam měli teda dvě velká auta. Aby prostě bylo vidět, že ta Mimoň žije a že žije nejenom vlastně nějakou cestou naší, nejenom vlastně co dělá kultura, ale že žije vlastně i cestou těch ostatních lidí, kteří to dělají ve svém volném čase.